Komu bys maderoterapii doporučila? Určitě všem, kteří mají sedavé zaměstnání, určitě všem, kteří maderku neznají a určitě si myslím, že tím člověk udělá hodně pro své zdraví a pro své tělo. Překvapil tě účinek nebo samotný průběh terapie? Překvapil mě jak účinek, tak i samotný průběh terapie. Ten průběh mě překvapil hlavně v tom, že jsem vůbec nečekala, že bude použito tolik dřevěných nástrojů. Jeden jsem na svém těle cítila míň, jeden víc, takže mě dělalo hrozně dobře, že se ty nástroje střídaly a bylo to fajn. Co jsi pozorovala na svém těle nebo na pokožce? Na pokožce jsem viděla mírnější efekt svojí celulitidy a bylo to i tím, že těch terapií bylo 10 za sebou. V čem ti maderoterapie nejvíc pomáhá? Musím přiznat, že jsem byla překvapená masírováním na stehnech, protože tam to bylo nejvíc bolestivé a dozvěděla jsem se, že tím, že mám sedavé zaměstnání, tak jsou to slepené tkáně. Jak se cítila před terapií a jak po ní? Na začátku jsem vůbec nevěděla, co mám očekávat, měla jsem takové obavy a po terapii jsem se cítila hrozně dobře, uvolněně. V čem ti maderoterapie nejvíc pomáhá? Na každou terapii se hrozně těším, protože se uvolním, s kapkou ty terapie jsou úžasné, je citlivá jak k mému tělu, tak k mým potřebám.